Dobrý den, já tady teda zastupuji strategickou komunikaci státu. Možná na začátek bych jenom krátce uvedla, o co se jedná. Náš, náš odbor je jako nový ve státní struktuře. Strategická komunikace státu má za cíl dlouhodobě podporovat důvěru ve stát a jeho instituce. Komunikuje strategické životní témata státu, obecně řečeno tak, jak jsou definována v Ústavě České republiky, rozhodně to nemá být, nemá se jednat o politickou komunikaci, PR komunikaci jednotlivých politických stran nebo ministrů, na to má každý ministr vlastní tým, i každé ministerstvo a my tady teda máme zastupovat zájmy a hodnoty, na kterých teda stojí naš, naše země. Tak to jenom jako na úvod. Uh, Green Deal a dezinformace. Uh. Jenom nějaká základní fakta, jenom chtěla jsem ukázat základní časovou osu, jak asi dlouho se tady setkáváme s touto problematikou. Dva, rok 2015 vidíme pařížskou dohodu o klimatu, velice jako obecné prohlášení o tom, že je potřeba se něčím takovým zabývat. Zelená dohoda pro Evropu jako Green Deal byla představena v roce 2019 a uh, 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 v, uh, další milník, který máme Fit for 55 z roku 2021. Chtěla jsem tady ukázat časové, nějakou časovou posloupnost, protože následně chci hovořit o sociologických průzkumech. Tak jak vám je tady budu představovat, tak ty jsou založeny na datech agenturistem. Která nám je dala k dispozici. Těch průzkumů je povícero. V něčem se mohou trochu lišit, ale mají některá, teda některá, z, z, některé výsledky nebo některé závěry jsou totožné, jsou shodné. E, v 2009 tady vidíme, že ve společnosti panovala schoda. Jednak na tom, že ke změně klimatu skutečně dochází a jednak i na, té, jaksi na tom přesvědčení, že je potřeba s něco dělat celkem e, rychle. Nějaká urgence nějaká akce. To se, toto, bylo to ještě právě dlouho nebo nějakou dobu před, pařížskou před, před dohodou i před představením Green Dealu jako takového souboru všech možných e, politik. E, toto se pomalu mění ve společnosti. Poslední průzkumy, které tady budu, budeme porovnávat, jsou z roku 2022-2024. Výsledkem je, když to velice schrnu, jako krátce to schrnu, je, že lidé jsou stále přesvědčení, že ke změně klimatu dochází, ale klesají některé, některé ukazatele, například, že změnu klimatu představuje člověk, že je nutné změnit něco v naší činnosti nebo ten pocit, pocit, naléhavosti a urgence, že bychom teď hned bychom teda měli nutně s tím problémem něco dělat. To, co nám naopak v těch výzkumech stoupá, je povědomí o Green Dealu. Povědomí ve smyslu, e, slyšeli jsme o Green Dealu a rozhodně e, vím, co znamená, nebo jsem o něm slyšela, aspoň přibližně vím, co znamená, tak ten nárůst je jako vysoký, e, stoupl počet lidí kritických e, k této zelené dohodě a v nových průzkomech tedy e, poč z počtu dotazovaných 50% je přesvědčeno, že Zelená dohoda představuje hrozbu pro nás. To, že stále více lidí slyšelo o Green Dealu a je přesvědčeno, že ví, co to je, nebo aspoň si myslí, že ví, o čem to je, neznamená, že ty lidé skutečně vědí o tom Green Dealu něco. Aspoň základy, nebo, nebo aspoň nějak jako obecný rámec. Naopak je to tak, že Ti lidé jsou přesvědčeni, že vědí, i když nevědí. Ti, kteří jsou poměrně dobře informovaní, jsou na okrajích toho spektra, to znamená ti, kteří podporují a ve smyslu podporují tu akci a celý ten jaksi koncept změny klimatu a s tím, že je potřeba teda nutné s tím něco dělat. A potom lidé, kteří naopak přísně odmítají, jsou patří mezi jako nejzásadnější odpůrce, tak na těchto extrémech jsou lidé, kteří jsou nejinformovanější o tom, co, ten, co tato zelená dohoda, co, to, co tyto politiky znamenají. Ale mezi tím je prostě velká, jaksi velká skupina lidí, kteří si myslí, že o tom teda tak nějak jako něco ví. 16 lidí vůbec nezná pojem Green Deal a v posledních průzkumech vychází, že 24 úplně neví, jako co to je, neví, co si o tom mají myslet. A to je ta skupina, ve které, o kterou by komunikačně šlo, o kterou, by, o kterou bychom se mohli jaksi pokusit jí nějakým nějakým způsobem přesvědčit nebo jí dodat eh, informace nějaké jako relevantní informace. Ti, kteří jsou přesvědčeni, že je to špatná věc a že, bychom, že není potřeba s tím teď něco dělat, tak, a mají k tomu nějak, už vypracované nějaké, nějaké svoje argumentační rámce, tak k němu se zřejmě nedostaneme naší komunikací. Schoda obecně v české společnosti je dlouhodobě velice vysoká na tom, že máme rádi přírodu. Že často se dokonce toto staví do protikladu ke Green Dealu a k jejím politikám ve smyslu, že měli bychom radši, než dát nějaká nesmyslná opatření, čistit studánky. Radši bychom měli vys jako vysadit nějaké stromy. Na tom je schoda velice široká a trvalá. Jo, příroda to jako tu, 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 chránit, to je v pořádku, ale postupně se to v té části, která je kritická k těmto opatřením, se to postupně, se to, nebo naprosto se to teda odděluje od souvislosti se, se, změnou klimatu a s některými nutnými opatření. Jakoby prostě chránit přírodu byl alternativní postoj k tomu, k těm politickým opatřením nebo k těm opatřením, která Green Deal nabízí. Z výzkumu také jednoznačně vychází na tom, že Green Deal jako značka, jako brand je na tom velice špatně. Jakmile se řekne Green Deal, tak je to červený hadr. No, kdy, když se existují průzkumy, které ukazují, když nabídneme nějaké vysvětlení nějakého konkrétního opatření a nezarámuje se to tímto slovem, tím, tímto touto značkou, tak s tím dotazovaní problém nemají. Ale jakmile se řekne Green Deal a něco, tak to odmítnutí je mnohem jako příkřejší. Ta debata se polarizuje v, ve společnosti, jak jsem už zmínila, jako narůstá počet lidí, kteří jsou kritičtí a kteří tvrdí, že o tom něco vědí, i když o tom ve skutečnosti za tolik nevědí. A i v rámci teda té skupiny lidí, kteří ta skupina lidí, která podporuje nějaká opatření a vyjadřuje se pozitivně k tomu, že dochází ke změnám, které je potřeba řešit, tak vlastně ani v této skupině, na to v té kritické skupině není velké odhodlání to platit. Z výzkumu vychází, že platit by se to mělo, a platit by to měl stát a zase úplně se tam oddělí nějaké porozumění mezi tím, že stát bere peníze že? z našich daní. Green Deal jako takový se stal cílem dezinformačních kampaní, stal se, Je to, bylo to vyhodnoceno jako popularizující téma ve společnosti jako téma, na které jako je možné útočit z těchto informačních pozic. Ráda bych teda jenom a nejenom z nich, a nejenom jako z pozic dezinformací. Dezinformace je jako taková, její obecná, obecná definice je, že se jedná o informaci, která je lživá, která je smyšlená, vyfabrikovaná a která je úmyslně šířená se záměrem škodit, nebo jak tady máme teda obecněji přesvědčit, přesvědčit nebo změnit postoj změnit postoj těch, kteří přijímají. Je potřeba odlišovat dezinformace a mizinformace, které tady nemáme napsané. Mizinformace jsou informace, které jsou taky nepravdivé, ale nejsou šířené teda s úmyslem škodit. Je to důležité proto, jak jsme se už vícekrát bavili s kolegy, že ne každý, kdo šíří dezinformace, je nutně dezinformátor. Jsou to lidé, kteří jsou přesvědčeni nebo věří tomu, že, to, že by to tak jako mohlo být. ano? A nechtějí nutně jako škodit, rozvracet tady společenskou soudržnost naší zemi, e, i když ten původní záměr někde na začátku jako někdo při šíření té informace měl. E, konspirační teorie e, také teda t t t t ano, spiknutí mocných skupin e, tak i i těmi se vysvětluje Green Deal a stejně tak často se používají domněnky a vytržení, tvrzení vytržená z kontextu, to znamená informace, které jsou sami o sobě pravdivé, ale jako nejsou nějak jako dovysvětlené, není tam k ním řečeno více, já nevím, typickým příkladem je například, že nějaký návrh zákona nebo návrh, který má projít schvalovacím procesem v rámci Evropské unie složitým, se vydává už za konkrétní zákon, který prostě na nás bude mít ten dopad. A už se tady šíří informace pouze, Brusel nám zakáže to a to, ačkoliv se jedná pro o nějakou projednávanou záležitost to hlavní teda v tematické okruhy skrze které se útočí na ten green deal, tak asi jako v, jsme se s nimi každý nějak setkali v nějaké míře. E, ztráta konkurenceschopnosti, zroucení evropského průmyslu, e, chudoba, nezaměstnanost, e, to je jaksi nejširší prostě spektrum různých informačních manipulací nebo, nebo domínek a vytržených informací na toto téma. Hmm, pochopitelně, protože to, co je pro lidi nejcitlivější, je její zdraví a potom teda její samozřejmě ekonomické ohrožení, nějaké sociální postavení, Uh, další silný teda prout tematický je popírání lidského vlivu na změnu uh, klimatu nebo uh, zdůrazňování, že uh, Green Deal nepovede ke zpomalení změny klimatu. Uh, to, co na tom je důležité pro nás, uh, Green Deal samozřejmě je teda cílem i konspiračních teorií, to znamená, že je to uměle vyrobený problém, za kterým stojí skupina mocných, ať už jsou to nějaké velké průmyslové podniky nebo korporace nebo kdokoliv, kdo vyrobil problém, na, kterém, si, na, na, jeho řešení si nyní teda namastí kapsy. To co je pro nás důležité a proč my se zabýváme Green Dealem ačkoliv jako v ges gestčně to expertně to jako nespadá pod nás, je to, že Green Deal je spojován prostě v těch antisystémových narrativech s kritikou Evropské Unie, je tedy jako je provázán. Je to jeden jako z nejsilnějších kanálů, kudy se Útočí na Evropskou unii a na, naší, na, naše, na naše západní spojenectví jako takové. No, Ukotení České republiky ve, ve strukturách jako spojeneckých je jednou ze strategických zájmů České republiky. A v tento moment, kdy prostě my vidíme, kdy při monitoringu informačního prostoru jako jednoznačně vidíme, že to je ten jaksi kanál, kterým se útočí, tak v tento moment se s tím začneme zabývat my nebo jsme se začali zabývat my. Cíle dezinformací, jak to, jak to mám tady popsáno, je, že v, mohou, nebo takhle tím problémem, tou hrozbou těchto informačních manipulací je, že oni mohou být prostě nástrojem zahraničního vlivu. Ten je veli, To, jak se působí prostě na, jak se působí na domácí diskuzi na sociální kohezi, hledají se témata, která jsou v té společnosti potenciálně výbušná, která ji mohou rozdělit, která mohou oslabit nějaký konsenzus nebo nějaké politické směřování, tak ty jsou typicky využívaná v prostě při vlivovém působení a šířejí při tom, čemu říkáme teda hybridní působení. To znamená, že se různými prostředky a metodami vlastně snaží dosáhnout eh, vojenských cílů nevojenskými prostředky. Ovlivnění teda cílové země. Proto se, jak jsem teda řekla, proto se tímto tématem zabýváme. Eh, v tomto kontextu je Evropská unie spojera, spojována, nebo Green Deal spojován, a jako, jako Vykreslen jako ukázka té neschopnosti byrokratické, která nás vede do záhuby z různých důvodů, ekonomických v první řadě. Ukazuje se také ta zbytečnost Evropské unie a ještě, a ještě se na tom ilustruje to, jak jsme tam, jak jsme vnímáni jako podřadní členové kolonie kterou prostě západ využije a potom ji odhodí jen co, jako se mu to bude hodit a tudíž pro nás jako setrvání v takovémto projektu není vůbec výhodné a naopak bychom se měli orientovat jako na jiné spojence nebo na jiné prostě uskupení alianční, například tady s našimi nejbližšími sousedy, jako je Maďarsko, nebo s našimi dávnými slovanskými bratry, jako je Srbsko. To jsou jako typické typické případy jak teda nějakého nového geopolitického postavení České republiky. Tak. K těm komunikačním výzvám Green Dealu, to, co se nepovedlo na začátku, jednak je prostě prodej té značky, to, to čemu se říká Uh, launch, nebo brand, nebo launch brand, prostě ta, ta značka je opravdu jako poškozená. Uh, ten, uh, a od počátku, kdy teda ten Green Deal byl v informačním prostoru, tak o něm hovořili především odpůrci a zastánci, nebo prostě nebo stát jako takový, nebo jako ty instituce jako takové, vlastně se jim nikdy nepodařilo ten informační prostor zaplnit nějakou vlastní komunikací na to téma, která by jako jednak jako vysvětlila podstatu a potom nějakým způsobem uchopila ten tak jako problém tak jako srozumitelně pro ty lidi aby si uvědomili, že prostě v, v ta modernizace nebo s, s, spojená s tou zelenou transformací je jako jenom jednou ze součástí, je jednou, je, je, jenom jednou z reakcí na změny, tak jak prostě jsme reagovali jako na změny během jako vývoje e, historického vždy a změnám, které prostě prochází, je rozumné se přizpůsobit nějakým způsobem. E, tady Samozřejmě je důležité prostě mít na paměti, že to jednak ten ekonomický aspekt, sociální aspekt a zároveň ten vzdělávací, aby lidé teda skutečně, skutečně věděli, o čem se hovoří. Hmm. Ta komunikace nemá být pouze reaktivní, nemůžeme jim tedy říkat a pomalu jako vyvracet, říkat těm, těm lidem, toto tak není, toto není pravda, to, co říkají oni, není ono. Prostě, jak jsem, mluvla, jak jsem už uh, zmínila, je to prostě reakce nějaká na změnu. Musíme komunikovat uh, tu změnu jako takovou. Tu změnu, která má vést k tomu, abychom zachovali zemi, buď takovou podobnou nebo aspoň žitelnou, tak, jak ji jako známe dnes. Tak. Děkuji za pozornost. Já taky děkuji za pozornost a děkujeme Jice Černošové z úřadu vlády. A je tady jedna otázka, takže poprosím o rychlou odpověď. Jak vidíte počínání Evropské unie na ochranu informačního prostoru? Tak Evropská unie... Evropská unie má několik aktivit, které, nebo několik prostě iniciativ, které se tímto zabývají. Má vlastní komunikační aparát, který vydává prostě doporučení, jednak komunikuje sám a vydává doporučení členským státům, má analytický tým na, na monitoring dezinformačního prostoru, existují stránky EU versus Dezinfo, kde se prostě rozebírají jednotlivé kauzy, je platforma, kde analytici ze všech členských zemí i od nás si pravidelně, jednak jako mají pravidelná setkání, ale pravidelně si vyměňují poznatky. To znamená, když my jsme měli u nás například pro protesty zemědělců, které také najednou byly zpěty s Green Dealem a najednou se ukázalo, že prostě je řídí někdo jiný než nějaké zemědělské profesní organizace, tak když jsme zadali dotaz kolegům skrze tuto platformu v jiných zemích, tak jsme měli najednou zpětnou vazbu z Polska a od jinut ukázalo se, že ta náplň, ta ten narraty, ty narrativy i ten proces, že je vlastně úplně totožní, že to není, že by, nějaká, že by prostě tady se někdo zvedl, něco, něčeho napadlo, ale ta jaksi nějaká koordinovanost zatím jako byla zřetelná. To znamená, Evropská unie má nějaké nástroje, kterými se tomu věnuje.